natočíme. A to bude další videa, dneska budeme hrát Pokémon Go. Já jsem doma, takže se spustíme na to. Si spustíme. Takže se nám to bude objevat ty Pokémony rychleji. Takže Spinnerek. To si chytíme. Odejď. Ještě to vedl a za chvilku to bude. Už to bude. Tady Porygon a Alakazam. No. Takže vyfotím si to. Aha. To bude zlato. Ratata. Se mi to vrací. Mám ho. Už mám, takže možná. Mám ho. Bereme Ratatu. Dalšího. Ještě se mi hodil pár a base. Porygon. Úplně blízko.
tom hlínsku. Takže dobrý. Mám ještě Pokémon a já vám dám vědět, až to bude. No, takže budeme povídat o něčem. Byl jsem za práci, to je super. No, kde už to bude? Už se spavne za chvilku. Já jsem měl French ale nepoužívám to, ale jsem mě nedal ban. A i na Marvexe se taky koukáte. To tady má Karatín. Kolka. Se to spawne za 20 sekund. Deset, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Asi se chvilku spawne. Tady to není akorát. A to vážně už dlouho. To už je dlouho. Jo, tady. No, to se ani nehodí. Nic. To je jedno. To... Mám to? Yes, mám to. Mám to. Mám ho dalšího. To už mám hodně. Medaile. Poison. Počkej. Podívám se, jde někdo Poison. Pak příští díl bude Poison. Ten nebude. Příští díl bude evolvovat Pokémony. Singbird. Co Zubet má taky Poison? Jo, má Poison. Asi ukončím to video. Ukončím to video, protože tak nic. Příští bude díl starý Pokémon venku. Jo, tak čus.